Strana 48, cvičení 5, přečteme si zadání. Odpovězte na otázky, vybírat můžete pouze z nabízených možností. Správně může být více možností. Takže jedna, dvě nebo tři, jsou tady tři místečka. Tak otázka A. Který ze zlomků je větší než jedna? Který ze zlomku je větší než jedna? Jak poznám zlomek, který je větší než jedna? Hmm, jo, já už vím. Čitatel, to horní číslo, je větší než jmenovatel. To spodní číslo pod zlomkou čárou. Menší, menší, menší. Hele, 160, 40, 24 čtvrtin. A menší, tady. 14 desetin. Bčko. Ve kterém zlomku je jmenovatel čtyřikrát menší než čitatel? Počkat. Jmenovatel čtyřikrát, takže to dolní číslo, jmenovatel je čtyřikrát menší, takže se musí vejít nahoru čtyřikrát. Ne, ne, ne. Hele, tady. 40, 80, 120, 160. Tohle. Ale tady na mě píšou, může být i víc možností tohle 4 x 4 16, to není 24, tak tady by to mohla být jenom tahle jedna možnost, ale tohle vypadá, že bych to zase udělal všechno za vás, tak to ne. Víte co, na chvíli si přerušte video, dodělejte si C, D, A a potom se zase sejdeme. Máte? Tak jo, tak to doděláme ve kterém zlomku je čitatel čtyřikrát větší než jmenovatel, takže to horní číslo větší než dolní čtyřikrát. No pozor, to by bylo zase tohle, Jo, a to je vlastně to samé, akorát je to tady a tady je to jinak napsané, jo, že jmenovatel je čtyřikrát menší než čitatel, a tady je to napsané, že čitatel je čtyřikrát větší než jmenovatel. No, to jsou fóry. A jedeme dál, D. -čko. Ve kterém zlomku je čitatel o čtyři větší než jmenovatel? Čitatel o čtyři větší, horní číslo o čtyři větší než dolní, tady a ve kterém zlomku je jmenovatel o čtyři větší než čitatel. Jo, zase v obráceně. Dolní číslo o čtyři větší než to horní. Tady. Tak a teď jsem sám zvědav. tady hlavně na to B a C. Tak jo, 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 jo. Dobrý, takže já si myslím, že jste to zvládli i beze mě, tu druhou část, a že umíte podle těch otázek vybírat správné zlomky z nápovědy.